Takže Lehkona byl zase vylítl z hnízda, aby utrácel penízky. Thorvaldku, teď už se přece můžeme trošičku vyhodit z kopítka, co? Prejte! Doktora! Doktora, to jsem já! Medicínu! Marie, já se o ně postarám, ano? Vy si nahoru dát kafe. Nazdar, Noro. Dobrý den. Manžel se stal ředitelem akciové banky. Tvůj muž! To je ale štěstí! Víď! A vy to nevíte, když jste advokát? To musíte být moc, moc špatný právník, pane doktore! A to je možné, paní Omerová. Já jsem především a v prvním řadě člověk!